Vážené dámy, vážení pánové a milí přátelé, chvíle, kdy se Josef Lux sloučil s politikou a pronesl na sjezdu v Českých Budějovicích svůj známý apel proti egoismu, spadá symbolickou náhodou právě do prostřed demokratické éry našich nejnovějších dějin. Bylo to v době, kdy se skutečně uzavírala první etapa, charakterizovaná masivní vlnou privatizací s jejími zmatky a přehmaty, ale také rozevírajícími se nůžkami mezi tempem transformace ekonomické a transformací ostatních sfér, jak to formuloval jako první právě Josef Lux na koaliční konferenci v Kolodějích už v roce 1994. Dalo se říci, že končila etapa revoluční, byť revoluční sametově, a odhadovalo se, co dál. A v souvislosti s tím se začala rýsovat i personální obměna naší politické scény. Nadšenci, kteří na počátku 90. let minulého století, podobně jako Josef Lux, vstupovali do vysokých funkcí rovnou z občanského života, byli vesměs amatéři, vybavení ideály. Dnes se to může zdát úsměvné, ale my jsme tu do té doby žili v naprosté izolaci. A najednou se roztrhl pytel s podnikateli a finančníky z druhého konce světa. Všichni nabízeli rady a manažerskou genialitu, ale jak měl člověk bez věrohodných referencí mezi nimi rozpoznat podvodníky a šíbry? Nezbylo, než se učit za pochodu a s rizikem, že se stane chyba. Ukázalo se, že jak se tehdejší politici postupně profesionalizovali až na výjimky, a byly takové výjimky, to chci zdůraznit, buď z původních ideálů vyrůstali a postupně z nich slevovali, nebo své ideály starostlivě pobalili a vraceli se z politického vandru domů. Začalo se to tehdy nazývat přechodem k nerevoluční, realistické či dokonce normální politice. V odevzdaném uspokojení z toho, že greenhornskou etapu vystřídá etapa civilizovanější, začalo se o ideálech mluvit spíše se studem jako o rekvizitě z období dětských politických střevíčků. Vyrůstání z politických bačkůrek však naštěstí probíhalo postupně, takže bychom si tehdy stěží představili, co se dočítáme dnes. Podnikatelé si kupují hlasy na regionálních stranických sněmech, politici si kupují tituly, pořádají mejdany s kamarády z polosvěta. Za pouhých 10 let slušný výsledek realistické, normální politiky. Začínalo to ovšem zcela nevinně. Úšklepky nad takzvaným moralizováním, výsměchem pravdě a lásce a pravdoláskařům. Nikdy asi nezapomenu, jak na jedné pražské schůzi křesťansko-demokratické strany zaznělo, že při sestavování vlády nemá svědomí, co dělat. Profesionalita takového typu ovšem nemá s realismem nic společného. Když se totiž realisticky rozhlédneme, tak vidíme, že profesionalita bez ideálu neexistuje, ale s jeho vytěsněním přechází do své nemocné podoby, do syndromu profesionálního vyhoření. Trpí jim lékaři cyničtí k obavám svých pacientů, učitelé vnímající své žáky jako bandu grázlíků nebo prodavači štěkající na otravné zákazníky. Všechna povolání, jejichž podstatou je služba lidem i s jejich slabostmi a špatnostmi, a proč by měla být politika výjimkou? Sebou nesou pokušení zapochybovat nad ideály, protože projevy nevděku či nespravedlnosti od těch, jim jsme chtěli sloužit, si všichni snáze a déle pamatujeme než vděčnost, jejíž projev je vždy daleko méně okázalý. A člověk musí být obrněný právě proti egoismu, aby nepodlehl. Je totiž mnohem snazší si skarikovat svět na svět všeobecného gaunerství. V něm jsou všechny prostředky omluvitelné, protože jinak se tam přežít nedá. Namlouvá si, že není predátorem, ale obětí, jenže v důsledku je to jedno, řady predátorů se opět rozmnožily. Často si kladu otázku, jak by na prostředí přemnožených predátorů reagoval Josef Lux, který od první chvíle chápal svou úlohu v politice jako kříž. Dokázal tehdy čelit útokům velmi brutálním a přesto si ideály pevně hlídat. I on hledal cestu k profesionalitě, ale byla to úplně jiná cesta. Tvrdá práce na sebezdokonalování, učení se a poznávání. Od mnoha jiných ho přitom odlišovalo, že on chtěl dokonalejším skutečně být, ne se takovým pouze zdát, či si dokonce tak nechat od pochlebníků říkat. Obstál by s takovým přístupem v tomto dalším desetiletí, nebo by se i on stal kořistí nové generace predátorů?
Je to těžké odhadnout, ale jedno vím docela určitě. Měli by to s ním těžké. A docela jistě vím také, že by byl oporou těm, kteří mají dobré úmysly a chtějí ideály v politice bránit a prosazovat. A to celkem bez ohledu na to, stojí-li na pravé či na levé straně politického spektra. Jeho odpor vůči pokusům o jednoznačné vykolíkování pravolevého politického hřiště byl tehdy málo chápán a občas mylně vydáván za nepevnost. Odmítal politiku jako duel, protože politika pro něho nebyla ani hrou, ani soubojem, ale druhem architektury, výstavby společnosti. Nebylo to vždy plně chápáno. Ze sjezdu v Hradci Králové v roce 1997 byla nejčastěji citována jeho věta Budoucnost si musíme odpracovat. Ale on tam řekl ještě jednu větu, až v samém závěru projevu, a to větu, kterou starostlivě propracovával a trochu se i obával, jak bude přijata. Ta věta zněla, dnes už nestačí být při tom, ale tvořit to. Za tou krátkou větou byla široká perspektiva. Při vší úctě a respektu k Janu Šrámkovi viděl budoucnost křesťanské demokracie dál než v účasti na politice vítěze zprava či zleva. Viděl její potenciál nabídnout osobitou alternativu řešení, která je schopna přinést prospěch svými konzervativními rysy i svými rysy sociálně orientovanými. Dnes po 10 letech od jeho odchodu se politická scéna posunula o velký kus k bipolaritě a někdy máme pocit, že se ozývá dvojím pokřikem raudís od nepřátelských laviček. Aktéři duelu se už často ani neobtěžují popsat vlastní politickou nabídku, ale permanentně sdělují svým fanouškům, že jen oni je ochrání před zlotřilým bojovníkem od naproti. Myšlenka jiného uspořádání politické scény se proto může jevit jako příliš odvážná, příliš ideální. Josef Lux však měl odvahu formulovat cíle úměrně údělu, který na sebe bral. Onen úděl pak nepřizpůsoboval sobě, ale sebe podřizoval tomu údělu. Nevím jak vy, ale já právě v tom vidím politiku, která je službou. Děkuji vám za pozornost.